Nedal jsem žádný speaker, ale máme tady Honzu, který se mi včera dobrovolně přihlásil. Skvělý. A řekne nám něco dalšího, takže takovou strašně rychlou teďko pauzu, než vyměníme možná projektory, já vlastně nevím. Objednejte si pivo, zkusíte se vyčurat a tři minuty, čtyři maximálně pokračujeme talkem. A já si vás oběhnu a nezapomeňte na ty lightning talky. Já jsem si vás vzal. Těch dám je tady strašně moc. Můžeme vás požádat? Honza Javorek. A už Brno. Žít Brno. Tak já jsem si připravil přednášku o tom, API teda. Jo, je to takový manuál, jak ho udělat víceméně dobře, nebo tak, aby vám všichni ti takový ti lidi, co o tom něco ví, aby vám řekli, že je to dobře. Já už jsem se představoval, tak už jsem říkal, že dělám si to spíví, dělám to pivo a tak, a když tak potom se zajímám o ty testové jabíčka. No a ta přednáška bude teda o tom, jak se vyhnout takovým těm kecům, jakože uděláte API a že jo, zvete to pro API a prostě pak ho pustíte ven a pak přijde takový ti chytráci, co prostě řeknou, jo, jo, ale to je jako, to je wannabe response, to je prostě, to bys jako, to si přeješ ve snu, aby to bylo response, to totiž nemá tohle a tohle a prostě jako to vůbec, jo. No, takže REST je taková věc, kterou ve svý disertační práci Roy Fielding jen tak jako zmínil, že popsal, jak se to vlastně používá, a všem se to strašně líbilo, tak to, tak se to stalo jako velký termín. Je to vlastně, jenom není to žádný doporučení, žádná specifikace, nic takového, je to jenom popis toho, jak jsou to nějaká, je to nějaká sada omezení, nebo prostě sada určitých omezení, vlastně jak udělat tu aplikaci na HTTP, aby to tak nějak jako dávalo smysl. Vlastně nejsou tam implementační detaily, nikdo vám neříká, jak to máte udělat správně. Spíš jako jsou tam nějaký cíle, ty si přečtete na Wikipedii a podle těch cílů prostě jsou tam daný jako omezení, jak by to, co by to se mělo jako nějak dodržovat. Ten REST je jakoby, je to nějaký způsob architektury a není vyloženě řečeno, že to musí být nad HTTP, ale vždycky to je nad HTTP. To je praxe, no? Ale prostě nemusí to být na to. Ne, tak jako existují i nějaký prostě fakt jako obskurní protokoly, který jakoby dělají REST, ale nad něčem jiným než na to, protože prostě jim to píšu dobrý. Vlastně před těma pár rokama, když se to začalo nějak jako procesovat nebo takhle, tak se to hodně dávalo do jakoby versus prostě ten SOAP a tyhle ty různý jiný formáty, který vládli, nebo se mám, myslím, že už můžu říct v minulém čase, možná, jak jsme teďka viděli ty banky, tak ještě v přítomném čase, tak prostě vládli tomu těm mapičkám na webu a tak. Ty základní nějaké omezení toho restu jsou, že by to mělo být client server, že by to mělo být jakoby bezsystémový, že člověk, když pošle nějaký request na ten server, tak prostě vždycky dostane ten samý výsledek. Když pošle stejný request, tak dostane ten samý výsledek. Tím je to i cache-matelný a tak dále. To jsou docela známé věci. Jako člověk si to přečte, rozumí tomu, ale pořád to není takový jako krok za krokem, jak mám udělat fakt to dobrý API. Jo? Jsou to takový jako... Jo, ještě jsou tam ty guiding principles, což vlastně, že by tam měl být uniform interface, že to bude hodný. No? Můžu jenom ještě tam chybí šestý bod, který není úplně povinný, ale je to kod na vyžádání. Já jsem ho schválně vynechal. Jo. Jaký? Kod na vyžádání. On demand.
služba on demand. A co jsou to ty guiding principles? Zase jo, vypsaný víceméně z Wikipedie, že každý ten resource má nějakou adresu, že prostě ta adresa jako nějaký unikátní, že to zresovatelný, jo. V podstatě, než byl vynalezený URIN, tak byl třeba FTP a FTP neměl žádný adresování. Jediný způsob, jak jste se mohli dobrat k souboru na FTP, bylo, že jste prostě provozou FTP protokolu se dobrali tomu souboru. Jak se vymysleli URIN, tak prostě všechno se tak nějak zjednodušilo, začalo to tak nějak fungovat. Jsou tam ty reprezentace těch dat, co máte někde v databázi, nebo co chcete prostě dostat ven. Jsou tam podle každé zprávy, které se tam request response, co se tam posílali, tak by mělo být jasný, co s tou zprávou máte udělat. A pak je tam hypermedia, což je prostě není nic jiného, než že to, co znáte z webu, že jsou tam prostě podtržený odkazy a když na něj kliknete, tak se dostanete někam dál. Hypertext. Klasický. Má to takovou zkratku, kterou nikdo neví, jak se čte, a je to zkrátka tady tohohle toho bodu. No ale pořád to zase jsou takový jako, jo, body, jo, super, takový akademický něco, z čehož jako těžko udělat to API, tak je tady taková zajímavá věc, což jsou takový jako čtyři body, nebo čtyři kroky k tomu, jak udělat jako fakt dobrý API, a který by bylo jako restový. Fakt jako známka punku, známka restu, jo? Myslím, že dáte si tam hrazit, to bude to fakt dobrý. No. Tak, vzal jsem to přímo z toho maturity modelu, takže tady mám první bod Stem of Box. Nemám na to prostě tušení, co to je. Hledal jsem to, že si zjistil nějaký jako odkaz na nějakou vtipnou jako, jo, věc nebo něco, nezjistil jsem to. Svému je mažina, ne? No, svému je mažina, to vím tak. To je prostě ta prasárna, co všichni udělají a myslí si, že je to rest, a není to rest, nebo musí no si jo, to rest. Já vím, co to je, ale nevím, proč se to jmenuje jako svému box. Prostě to zažívá na Nerozumím. Prostě tomuhle význam, já vím jako, co to představuje tady v téhle problémy, ale tak, prostě proč... Tak je to nějaký slang, asi jenom místní. No právě, ano, o tom jde, že nevím jako, co to jako ve skutečnosti, proč, jo. Počkej. Já když jsem to googlil, tak jsem nacházel pořád jenom články o tom REST API, jo. Kdyby se to původní, jako proč, jo. No, takže na každopádně první nějaký level, kdy uděláte apička, uděláte ho na HTTP. To je dobrý krok k tomu, aby byl restový, bohužel nepostačující. Jo, to si myslí spousta lidí, udělá API na HTTP a říká si, jo, to je asi taky jako rest. To ne. Prostě to nestačí. Používáte HTTP jenom jako protokol. Resources. Prostě to nějaký objekt prostě v tom systému, který chcete dát ven, nějaký komentář, článek a tak dále, osoba, jeho oblíbená barva a tak dále, všechno, s čím tam můžete manipulovat, je nějaký resource a vy byste měli v tom API používat tyhle ty resourcey. No, potom, HTTP slovesa. HTTP definuje nějakou sadu sloves, nějakých třeba 5, nebo kolik, get, put, pod, post, delete a tak dál, všichni jste o tom určitě slyšeli. A když máte něco, co chcete někam poslat, tak prostě byste měli poslat pomocí post. Když máte, když chcete jenom si něco přečíst, tak byste to měli prostě použít na to get a tak dál. No a zase tam máme ten hypertext. No, takže teďka se rozpovídám trošku o každém z těch bodů. Jak už jsem říkal, jo, budu to hodnotit bludišťákama. Že čím víc bludišťáků bude, tím lepší jako fakt restful API bude, jo. Takže jak jsem říkal, prostě to nestačí. Jo,
Udělat API na HTTP, většina těch API, co dneska je, tak prostě je někde tady, jo? Je to na HTTP, ale jako zbytek z toho restu se drží jenom nějakým způsobem částečně, nebo prostě, jo? Pak říkám, jsou tady obskurní nějaký housky, které prostě dělají rest a dělají to na HTTP, ale HTTP prostě nestačí. Resources. Prostě tohle ne. To je mimochodem reálný příklad, jo? To nejde vidět. Tady bylo logo Flickr, jo? Nejde to vidět, ale... Jo, to je reálný příklad, to jsem vykopíroval přímo z Flickr API. Jo, zase jako je jako jedno z těch nejstarších, takže... Jo, ale prostě takhle ne. Jo, tam ale nejdou vidět víc věcí. Asi je internet. Ne, to je PDF. Aha, tak je internet. Ty máš animace v PDF. Tam nejsi zase. Může to nějak spravit, nebo že tam jako chybí slajdy. Já ti data asi neřekli, že to bych zkusil točit na jiného počítače. Je tady nějaký opravář PDF? Já bych napsal do Adobe. Mně se to bylo velmi zvláštní. Já to jsem posral. Já bych to nestartoval. Mě to tady funguje. Tak jdeme dál. Resources. Prostě takhle to má vypadat. Aspoň, když už se jedná o ty resources. Když se jedná o ty resources, takhle to má vypadat. Ale kolik máme budišťáků? Dva? Teprve dva budišťáky. Dobře. Jo? Takhle to nemá vypadat. Takhle to má vypadat. S dvěma budišťákama. To má takhle vypadat. To je zahvalá. To lepší. Tři budišťáky. Použijem ty slovesa, že jo? Takhle ne. Tak ano. Slovesa. To už je lepší. Já se už je lepší. Ještě už jde. Další věc, jo? Content negotiation. Všechno, co tady říkám, tak je takový, jako často se o tom lidi hodně na internetu hádají a tak. A není to svatá válka, kdo koho převálcuje. Často není třeba úplně nejlepší způsob, jak to řešit v tom zrovna vašem API. Já to tady předvádím jako, že to je prostě jediná možnost, ale zrovna o tomhle jsou velké debaty. Každopádně, pokud chcete využít content negotiation, což je prostě jakýsi je to něco, co už je přímo v HTTP, tak prostě nemusíte si vymýšlet něco nového, když už to je přímo v tom HTTP a vy máte API nad HTTP, tak použijte to, co je v tom HTTP, jo? Jednak prostě určitý formáty, jednak verzování API. Zeptáte se všech lidí, jak byste měli verzovat API a prostě 90% odpovědí bude u nás teďka v České republice, což se změní. Že prostě, že tam máte na V1, což jako máte prostě HTTP hlavičky. Roy Fielding, to je ten borec, co napsal tu vizetačku, si to myslí taky.
A 202 retweeterů, si to myslíš? Tak všechno. Takhle známe content negotiation z browseru. Jo, content negotiation je o tom, že dám nějaký accept language, typ německy nebo co, možná anglicky, jo, akceptuju nějaký text, HTML a tak dál. Tohle známe všechno. No, teďka vezmu příklad, jo, Barbie od Mattela, tak třeba řeknu, že chci JSON, tak prostě části postavičky Barbie dostanu jako JSON, když ty XML, tak části postavičky Barbie dostanu jako XML. No, pořád je to to samý URL, to samý URL, to samý, prostě ta samá metoda a tak dále. Když chci nějakou verzi, tak prostě vyptám si současnou verzi, vyptám si verzi prostě číslo 1 v hlavičce, dostanu, jo, tady ještě nebyly nohy implementované. Tam ještě nebyly prapy nohy, takže jo, kdo by chtěl o tom vědět něco víc, tam je odkaz. Language, jo. No, tak blbý. Barbie nebo Barbie, ale tohle by šlo. Takže chci to anglicky nebo česky, že jo, ale tohle se mi vrací v tom API prostě naplněný toho. No. Můžeš mi říct výhodu tohoto oproti Questringu? Výhodu? Výhodu tohoto oproti Questringu. Questringu. Takže využíváš jako naplno toho, co ti dá, můžeš to jako výhoda. Ne, ne, ale je jako jedna z výhod, která je hlavní oproti Questringu. No nesviníš tím to URL? Třeba i když můžeš hlavičky na filtrování nebo stránkování nebo tak. No, neřekl ti to teďka. Kvůli proxy dám, cacheuje se. Jako, jo, myslím se, že to bude kvůli cacheování. A cacheuje se, cacheuje se hlavičky. No, jo, jako říkáš. Zopakuj to, prosím tě. Jo, co je výhoda? Co je výhoda? Zopakuj to. Ty potřeba zopakuj. Člověk tady chvilku neží, ty vole. Co je výhoda oproti peristringu, oproti prostě parametrům URL? Kvůli cacheování. Že to je nesmysl. Cacheou se hlavičky. Cože? To je nesmysl. Není? Jako query string ti nikdo nenakešuje, když ji nakešuješ. Ano, to prostě nějak query string nenakešuješ, hlavičky nakešuješ. Jenom pokud máš pravdě slovené jako... Jako podle mě právě... Hlavičky hlavičky zvlášť. Jenom pokud máš very headers, jinak pokud nemáš, tak stejně to budeš mít pokaždý jinak, protože pokaždý budeš mít nějak user agenta a spoustu dalších věcí, takže ty ostatní bude chtít úplně k ničemu. To většinou nemáš, že jo? Většinou, když používáš běžný restový API. Když někdo napsal špatně rest, když někdo hraje na většinu, tak to jako nemá co. Podle mě můžeš cacheovat ty query strings. Můžeš, ale musíš mít napsanou tu cache správně. Ale musíš mít stejně nadefinovanou tu cache správně, když chceš cacheovat přesně... Aby necacheoval podle hlavnějšího cacheu. Deliver network prostě query string vyhazuje. Jak které, jako tak obecní tvrzení, že je naprosto nesmyslný sám o sobě. Já bych řekl, že tady trošku zabíháme. Posílám se na další budišťák. Na Flame si berou lidi license tolky, jo? Jsem chtěl jenom posílám se na další budišťák. To, kde... Kluci, to, co u většiny API, který prostě stvoříte, tak prostě tam není využití prostě těch odkazů. No. Hypertext, aby jsme to jako rozebrali, to celý celou tu zkratku, tak jsem to tady vlastně nabaloval, jo. Tohle je prostě konečný automat, ta stránka je jeden velký konečný automat, jo. Prostě pohybuje se tam, není se stav. A ten hypertext v tom API by měl vypadat tak, že dostanete prostě jedno základní URL. Stejně jako u té webové stránky vidíte nějaký billboard, na tom billboardu je napsaný www, volím pravici nebo co, nevím, prostě máte URL a tam prostě na tom, si to donesete domů, dáte to do prohlížeče, vidíte stránku a klikáte na odkazy, aniž byste věděli přesný další URL. Tady to funguje stejně. Ten klient dostane
základní URL, dáte získá prostě seznam nějakých endpointů, co tam má k dispozici a už se pohybuje dál, už prostě jakoby ne třeba sám od sebe, ale už nějakou introspekci nebo prostě třeba ten autor ty knihy nebo toho, co prostě co už komunikuje s tím API, tak už se dokáže orientovat dál a už prostě ví, co je dál, protože tam má přímo odkazy na další věci. To už jsem tak nějak všechno řekl. Jo, výhoda třeba toho je, příklad, nějakou aplikaci pro iOS, dám to do toho Apple Store, nebo jak se to jmenuje, a schválení té aplikace trvá, nevím, měsíc nebo co, a samozřejmě ta aplikace používá to API. Já nemůžu udělat žádnou jako nekompatibilní změnu a tak dále, když udělám změnu, musím vydat celou novou aplikaci a tak dále. Což prostě v tomhle to jako není. Pokud ta aplikace umí potom trošku chodit, já můžu udělat změnu a ta aplikace ji okamžitě má, protože ona si to prostě v tom API najde. Ona není přímo prostě zadrátovaná do toho API, ona si tam nekonstruuje ty odkazy sama, ale prostě dokáže si to vyčíst z toho API. A je to přesně, jak jsem říkal, jak funguje prostě normálně s lidma. To znamená, takhle ne. Jo? Že prostě IDčka a teďka si poskádat. Přečtu si v dokumentaci, že autor má nějaký post, tak si tam narazím to IDčko a prostě jdu takhle dál. Prostě pokud mám jenom tohle a nemám dokumentaci, tak o tomhle nemám tušení. Teď mám tušení. Jo? Tady by měly být ideálně celý důro, a to by se tam zlezlo. A prostě už se dokážu tím proklikat dál. Prostě mám jasnou představu, co tam je. Yeah. Ale to ten plný hejtoás musí použít jiný formát, že JSON. Jo, jakože ano, jedna věc je, že prostě JSON třeba zrovna není na tohle úplně ideální a teďka se řeší 20 různých specifikací, jak by to mohlo vypadat v ideálním případě, aby se tam ty odkazy dali vrazit. Ale já teda tohle není JSON. Protože mají jednoduchý čárky, jenomže ty slidy mi tam dělali při dvou, mi dělali takový ty okrasný. Toho nedokázal zbavit. Tak to je to se zahodí ten PowerPoint. Takže jako v podstatě na ten hypertext je ideálnější XML. No ani XML, to taky nemá v podstatě odkazy. No, jako má mnohem jednodušeji než ten JSON. Ale není tam žádný prostě. No je tam, když si uděláš next, rel a prostě jsi v pohodě. No, proč by vás to mělo zajímat? Tady tenhle ten slide se jmenuje dost blbě, protože tam nakonec nejsou žádný ty nevýhody, jo, ale... Je to prostě konzistentní, je to použitelný. Když někomu dáte takovýhle API a on se bude snažit nad něm něco vytvořit, tak vám bude hýbat nohy, protože to prostě dává všechno smysl, funguje to, dodržuje to nějaký pravidla. Když udělá víc poskytovatelů API, svoje API podle těchto pravidel, tak tím, že vy se naučíte používat jedno API podle těch restových zásad, tak přijdete k dalšímu a zjistíte, jo, to funguje podobně jako tady tohle API a prostě jedete zase dál. Je to prostě opravdu to smíří k této konvergenci, aby prostě člověk aby se mohl zúčit na něco jiného, než číst dokumentaci Twitter API a Facebook API a Google API, aby zjistil, jak přesně to s tím má. Většina těch chyb, co tam prostě člověk si dokáže potom vymyslet, tak řeší HTTP 2.0, který už je v nějakém draftu a velice živě se tam na tím diskutuje. Je to vytvořený tak, aby to škálovalo, dá se to masivně kešovat a tak dál. A je to, jak jsem říkal, prostě poradní k těm změnám, že já můžu měnit to API, mám prostě tvorbu těch odkazů a tak dál na jednom místě, mám je prostě na serveru, ne, ten klient se nemusí prostě, pokud dodržuju nějaký jeden ještě určitý formát, třeba JSON, v tom JSONu prostě nějaký daný formát těch dat, tak prostě ten klient se naučí jeden způsob, jak konzumuje ten JSON a už se tam prochází. Pokud tam má prostě nějaký produkt a ten produkt tam má položku purchase a nevím,
land nebo něco takového, tak prostě pokud tam ta položka land je a má prostě odkaz, tak můžu půjčit, pokud ne, tak prostě nemůžu. A nemusím prostě tam s tím dělat prostě žonglování s IDčkama. A to je přesně ono, no? že ty URI jsou prostě implementační detail. Že jako ten klient o nich nemusí až tak moc vědět. Stejně jako když člověk prochází web, tak kliká na odkaz a je mu úplně jedno, na co to přesně vede, na jaký odkaz. A když zachovám to tlačítko na stejném místě a změním URL a člověk tam přijde znova a zmáčkne prostě na kontakt nebo koupit, tak prostě ono to tak funguje, ten člověk se tam na tom zorientuje. Takže abych to shrnul, tak to jsou zásady prostě využít maximálně toho a prostě naučit se, jak ono vlastně funguje. Všechno to je resource, používat tyhle toto proslovesa na změnu prostě těch resourceů a tak dále. Použít tu content negotiation místo prostě toho, abych si kazil ty URL. A používat hypertext místo toho, abych si tam hrál s IDčkama. A pak je tam spousta dalších věcí, o kterých jsem dneska nemluvil a mluvit nebudu, třeba někdy příště, ale jsou taky dobrý k tomu, aby to apičko bylo dobrý. No a ať už se rozhodnete udělat to apičko jakýmkoliv způsobem, tak jedna jediná prosba od všech vašich konzumentů apička je, aby bylo opinionated a consistent. To znamená, aby mezi těma všema možnostma, jak to apičko jde vytvořit, tak i když si vyberete ty špatné možnosti nebo takový ty méně cool možnosti, tak abyste si je jasně vybrali a řekli, my používáme tyhle možnosti, protože. Prostě, aby to apičko mělo názor na to, jak by mělo vypadat apičko. Aby prostě bylo vytvořeno jedním jasným způsobem, aby bylo jasný, co prostě podle čeho bylo vytvoření, a aby bylo tím pádem konzistentní, aby prostě tam nebylo všechno, každá věc jiná věc a úplně matý. Protože ta konzistence je nakonec to, co opravdu těm lidem pomáhá, nebo že lidi píšou ty klienty, pomáhá to a píšou to. Takže. Nějaký dotazy? Nebo hejty? Hejty, chci hejty. Hejty, tady věří, že to je tak jako pravda, jo? Že to tak musí být. Tak třeba Honza přetáhne 6 minut, to Roman asi bude. Ale já jsem je strávil. Ne, je to jury time.